A teď bych asi uvedl poslední téma dnešního večera. Zůstaňte tady s námi, protože to další téma je trošku vážné a velmi důležité. A to je internetová bezpečnost. To jsou rizika, která na nás čekají při online výuce a při komunikaci přes internet. Ale dobrá zpráva je, že všechny tyto hrozby se dají nějakým způsobem řešit. Já bych tedy na pódium pozval Kamila Kopeckého. Kamile, pojď za námi. Ahoj. Dobrý večer. Kamil je odborník na internetovou bezpečnost. Stojí za portálem e-bezpečí, velmi dlouho se tomu věnuje, publikuje články a on se na to téma podívá tak nějak z globálu. A já bych přivítal ještě Lucku Drimlovou, která nám ukáže, že ta rizika, před kterými Kamil bude varovat, se dají vyřešit. A že to jde, protože Lucka je tady jako zástupce jedné konkrétní školy, která nad tím přemýšlela, nevzala to na lehkou váhu a těm rizikům se snaží předcházet. Takže Kamil, je vaše. Tak já moc děkuji, já bych poprosil jenom o prezentaci, jestli mě hodíte. Tak já bych se dneska chtěl zastavit u takových pěti důležitých oblastí, které s online bezpečností souvisejí a které je nutné, aby školy zvládaly, protože v e-bezpečí vlastně řešíme případy, které u nás končí, kdy došlo třeba k útoku na školní třídu, k rozložení třídy, vstupu neznámých osob, do hodin, k úniku osobních údajů dětí a dalším věcem. Takže já udělám takových pět zastávek a Lucka mě potom doplní s konkrétními ukázkami, jak se dají ty jednotlivá rizika nějakým způsobem ve škole řešit, co se vlastně dá reálně dělat a jaké máme jako učitelé možnosti. Já jen co se týče statistik můžu říct, že za letošní rok u nás skončilo zhruba 40 případů, kdy došlo k nějakému úniku třeba části vyučovací hodiny, nějakého videa, kde třeba byl nějakým způsobem dehonestovaný učitel ve výuce. Probíhalo to na různých platformách, já vám potom ukážu několik případů, kdy tyto útoky mohou být docela rizikové a zásadní. Takže na úvod bych se zastavil u toho prvního bodu a to je nedostatek odborného personálu. V podstatě neustále bojujeme s tím, že ve školách je nedostatek odborných ajťáků. Často jsou ti ajťáci sdílení mezi školami a co se týče vlastně pandemie, tak se nám často stávalo, že učitelé dostali nějaký nástroj, vedení školy dalo učitelům přístup do třeba nějakého řešení Microsoftu nebo Googleu, ale chyběla tam ta podpora, chyběl tam systém vytváření uživatelských rolí, ten učitel byl jednoduše hozený do vody a neměl tu oporu. Takže je strašně super, že existují právě různá profesní sdružení, například sdružení uživatelů Google produktů, kde prostě existuje ten support, kde existuje ta podpora, kde ti učitelé mohou požádat o pomoc. A v řadě případů ty problémy, které vznikly, byly čistě o tom, že učitel třeba neuměl nastavit správně role, neuměl zablokovat, aby ho žáci nemohli nahrávat, neuměl tlumit zvuk ve třídě, nebo byl třeba přihlášený z více zařízení současně a vypadával mu ten obraz, jo, přeskakovala mu to výuka a podobně. Takže na co bych chtěl apelovat, je určitě mít ve škole nějakého nadšence, nějakého ajťáka, někoho, kdo je schopen v té škole se těmi technologiemi zabývat a trošku podpořit bezpečnost. To je taková ta první věc, co potřebujeme ve školách mít prostě dostatek ajťáků. Další věc, která tady nastala v podstatě v první vlně pandemie a uzavření škol, bylo používání nejrůznějšího množství komunikačních nástrojů pro realizaci výuky. V podstatě, kdybych to zjednodušil, učitelé často používali takové nástroje, které znají oni sami. To znamená, mají s nimi nějakou osobní zkušenost, ať už to byl Skype, nebo Messenger, nebo WhatsApp, nebo Instagram, anebo používali nástroje, které znají hlavně žáci, což je třeba platforma Discord, kterou určitě znáte, je to oblíbená hráčská platforma. I můj syn na Discordu hraje, prostě setkávají se tam, děti komunikují. Jenže problém je ten, že tyhle platformy prostě nejsou dostatečně zabezpečeny na to, aby v nich bylo možné realizovat bezpečnou výuku. Protože
Na jedné straně všechny ty platformy mají nějaké minimální věkové omezení. Na to se strašně často zapomíná, že v podstatě se používá všechno, co je dostupné na trhu, co je k dispozici, ale jak kdyby se ignoruje ten minimální věk. A často se nám stává, že nám třeba do poradny chodí případy, kdy nám napíší rodiče nebo nám napíší třeba i samotní žáci, že jim učitelé řekli, že zkrátka budou používat třeba WhatsApp nebo se bude pro výuku používat Discord nebo něco jiného a že mají sfalšovat svoje datum narození, aby se do toho systému dostali, což jako není správná cesta. Daleko lepší je využít prostě rodičovských profilů, využít nějaké jiné cesty, ale říkat přímo jako falšujte datum narození není v pořádku. A když se podíváme na ty v podstatě nejvíce používané platformy, tak na všech je minimální věková hranice 13 let a od loňského roku byla v České republice zavedena dokonce hranice 15 let. Jinými slovy, žák nemůže sám bez souhlasu rodiče si vytvořit třeba účet na těchto platformách a ten účet používat. Jo. Pouze se souhlasem rodiče, pouze se souhlasem zákonného zástupce. Samozřejmě existuje varianta, že se ten dětský účet může tím rodičem převzít, takže dítě bude mít založený dětský účet a rodič požádá o převzetí toho účtu, potom je to v pořádku, ale nemůžeme nutit žáky, aby si na prvním, na druhém stupni, když jim je 11, 12 let, jako zakládali účty v těchto aplikacích. Dokonce z dat z té první vlny uzavření škol nám vyšlo, že velmi častý byl nástroj WhatsApp a právě tento nástroj má dokonce tu hranici zvednutou na 16 let. Proč jsou vlastně tady ty limity? No je to z toho důvodu, aby to dítě zůstalo v bezpečí, protože na všech těch platformách ho může kontaktovat naprosto kdokoliv, jakýkoliv uživatel a v podstatě škola nemá pod kontrolou data, která na tyto platformy uniká. Nemá kontrolu nad osobními údaji žáků a podobně. A ve většině případů, kdy jsme řešili fakt nějaký útok, něco, co bylo vážné, tak se odehrávalo na těchto pěti platformách, které bych ještě přidal Zoom, protože útoky, které byly spojené s trolováním, v drtivé většině probíhaly na Zoomu. Já osobně, co se týče bezpečnosti, určitě doporučuji uzavřená prostředí. Uzavřené nástroje, což jsou v podstatě nástroje Microsoftu nebo Google, s tím, že tyto systémy umožňují kompletní dozor nad uživatelskými účty dětí, což je strašně důležitá věc, aby v podstatě jsme věděli, jaké údaje reálně v tom prostředí jsou, jaké informace tam děti nahrály, jo? Že ta data prostě má pod kontrolou nějaký školní ajťák, jo? Že tam je třeba i soulad s GDPR se zpracováním osobních údajů, že ty údaje jsou prostě uložené třeba v cloudu a podobně. A velkou výhodou je také ta možnost rodičovské kontroly, že vlastně i rodič se může propojit, ať už s účty Microsoftu nebo Google, a může vlastně regulovat, jaké aktivity dítě uvnitř těch prostředí dělá. Takže určitě, když vybíráme nástroj, tak se držme těch uzavřených řešení, těch uzavřených platform. A ta jednorázová řešení jsou dobrá pro nějakou rychlou, dejme tomu videokonferenci, kde nechceme mít žádné uživatelské účty, je to třeba pro dospělé nebo pro někoho jiného. Ale u dětí skutečně doporučuji používat prostředí, která jsou uzavřená, která jsou kontrolovatelná. Co je problém, je dodržování bezpečnostních standardů. Velké množství škol ty standardy bere docela na lehkou váhu, přestože jsou nesmírně důležité a takový ten hlavní standard je nastavení nějakého systému uživatelských rolí. Prostě jiná práva má učitel, jiná práva má dítě. V první vlně jsme viděli situace, kdy jednoduše platformy, které se používaly pro online výuku, neměly tenhle systém zavedený, takže učitele mohl kdykoliv žák vyhodit, mohl nazdílet jakoukoliv obrazovku, mohl si třeba změnit pozadí, mohl sdílet pornografii. Minulý týden jsme zrovna zachytili příklad, kdy byla uvnitř výuky sdílena pornografie z účtu, jehož osobní údaje unikly na internet a podobně. Takže určitě základní věc, kterou musíme udělat, je nastavit nějaký systém uživatelských rolí. O tom bude asi ještě hovořit Lucka na platformách, které jsou spojené s Googlem. Hrozně důležitá věc, na kterou se extrémně zapomíná, je tvorba bezpečných e-mailů. Tím je myšleno, že pokud tvoříme e-maily dítěte, vstupní e-mail dítěte, třeba do Google platform nebo do Microsoft platform a podobně, tak by nemělo jít přečíst z toho názvu toho mailu jméno a příjmení dítěte. Takže ty maily by neměly být ve tvaru jako křestní jméno, tečka, příjmení, zavináč a doména té školy. Protože potom je velice snadné zjistit konkrétní kontaktní údaj na to dítě, je možné ho kontaktovat, je možné od nich získávat informace a data a podobně. Takže pamatovat si, pokud tvoříme maily, tak by nemělo jít na první pohled prostě zjistit, koho je to mail, to znamená kombinovat třeba části křestního jména, části příjmení, nějaké další znaky dohromady, protože toto je způsob ochrany dětí.
Další věc, na kterou se docela zapomíná, je bezpečná interní komunikace. Tam jde v podstatě o to, že pokud má dítě nějakou vyučovací hodinu, pokud probíhá výuka, tak by nikdo zvenku, z vnějšího světa, nikdo mimo tu školu, neměl mít možnost to dítě kontaktovat. Takže když je dítě třeba v classroomu, když je dítě v Teamsu nebo v jakémkoliv jiném prostředí, tak by nemělo dojít k situaci, že uprostřed hodiny mu budou psát uživatelé jiní, kteří nejsou součástí té školy, nejsou pod tou školní doménou. Zase u těch uzavřených systémů se to dá snadno nastavit, ale zapomíná se na to. A měli jsme několik případů, kdy dítě normálně komunikovali lidé z vnějšího světa, dospělí lidé, ale třeba i děti z jiných škol, úplně z jiných domén, a navazovali kontakt právě uvnitř těch studijních prostředí a komunikovali. Takže to je potřeba si uvědomit, že je nutné na těchto platformách zajistit i tu bezpečnost té interní komunikace, že to není jenom o realizaci té výuky samotné, ale je to i o té možnosti, aby to dítě bylo kontaktováno z vnějšího světa. Pak bych určitě upozornil na data v cloudu. Velkou výhodou je vlastně mít k dispozici data, co se týče výuky, výukové materiály, věci pro výuku v cloudu, ale pozor, do cloudu nepatří listiny, které obsahují citlivé údaje dětí, jako jsou třeba různé zprávy z pedagogicko-psychologických poraden. Opět máme případy, kdy vlastně z cloudu unikly tyto typy dat a dostaly se na internet. Jo. Takže určitě, pokud máme ve škole fakt nějaké citlivé listiny a chceme je sdílet, tak je dát mimo ten komerční cloud, klidně se vytvořit nějaké vlastní řešení uvnitř té školy, ale nepoužívat komerční řešení, protože ta data opravdu mohou uniknout, dostat se ven. A v letošním roce jsme monitorovali, jestli mají školy zkušenosti s tím, že by třeba došlo k nějakému typu virového útoku na školní síť, a zhruba u čtvrtiny škol se stalo, že opravdu mají zkušenost s ransomwarem, kdy prostě ty učitelé otevřeli, dejme tomu, nějakou zavirovanou přílohu v mailu a podobně, došlo k napadení sítě a neměli data v cloudu, a tím, že neměli v cloudu, tak o velkou část těch dat přišli. Takže určitě doporučuji používat cloud, ale nedávat do cloudu ty osobní údaje, ty velmi citlivé listiny a tyto materiály, ty prostě do komerčního cloudu jako nepatří. No a na co bych chtěl ještě upozornit, já o tom budu ještě hovořit za chvilku, je dodržování obecných zásad bezpečnosti. K tomu třeba patří bezpečné heslo. Vlastně když se vytváří pro dítě bezpečné heslo, tak škola většinou vygeneruje tomu dítěti skutečně bezpečné heslo. To heslo je bezpečné, obsahuje ty kombinace znaků, číslic, asi to všichni znáte, ale dá dítěti možnost, aby si to heslo to dítě změnilo. A stává se nám, že ty děti si změní to školou nastavené heslo na nějaké svoje vlastní jednoduché univerzální heslo, které používají pro vstup do mailu, pro vstup do herních systémů a podobně. A tam je potom při prvním úniku toho hesla velice snadné proniknout do všech těch systémů. Takže doporučuji skutečně připomínat dětem, připomínat i rodičům, aby tyhle údaje, které se týkají dětí, skutečně měly bezpečné, aby volili bezpečná hesla, a v žádném případě ne hesla, která jsou univerzální. Něco, co v podstatě může být zneužito a šířeno. Speciální trend, který se nám objevil hned v první vlně, bylo nadměrné sdělení osobních údajů z výuky. Školy se jednoduše chtěly pochlubit tím, jak zvládají výuku, jak přišli perfektně na nějaké e-learningové řešení, na nějaké e-learningové prostředí. No, jenže se chtěli vlastně pochlubit s tím, jak ta výuka u nich perfektně probíhá, a začali sdílet na svých webových stránkách nebo na účtech v sociálních sítích záznamy z výuky, kde docházelo vlastně k identifikaci dětí. A bylo velice snadné podle běžné fotografie nebo kousku výuky, nějakého videa z výuky a podobně, identifikovat přesně, kdo je to dítě, jméno a příjmení, z jaké je třídy, jo? Samozřejmě jak vypadá, protože jsme přesně měli k dispozici obličej toho dítěte, jaké je rodinné zázemí toho dítěte, bylo vidět do pokojíčku, bylo vidět do obýváku, všechny tyhle informace byly vidět a byly dobrovolně nasdílené na školním webu. Takže když se potom podíváme na web, tak tohle je třeba ukázka z jedné školy, a těch škol byly desítky, které takhle postupovaly. Oni v dobré víře ukázali, jak to perfektně zvládají, a nasdíleli všechno. Takže podle této fotografie, já jsem samozřejmě potlačil ty osobní údaje, tak jste byli schopni se dostat až přímo tomu dítěti. Byli jste schopni mu napsat mail, nakontaktovat ho, spojit se s ním, navázat s ním komunikaci zvenku, úplně bez problému. Takže pamatovat si, pokud cokoliv sdílíme, kde figuruje dítě, tak si uvědomit, že musíme potlačit osobní údaje. Jo? Zvláště u těch malých dětí na prvním a druhém stupni je to naprosto jako zásadní a důležitá věc. No a my se teď přesuneme vlastně k tomu populárnímu tématu trolování výuky
a infiltrace cizích osob do výuky. Je to trend, který teda není spojený jenom s Českou republikou, úplně stejné zkušenosti mají v zahraničí, a když se podíváte na YouTube, najdete tisíce záznamů z výuky, kde docházelo k trolování, jo. Takže je to něco, co není jako specifické jenom pro Českou republiku, ale běžně se s tím setkáme i v zahraničí. A co bych chtěl říct hned na úvod, tak ne vždy ta osoba, která nám pronikne do výuky, musí být nějaký nepřátelský agent, někdo, kdo nám chce rozbít tu výuku nebo ji nějakým způsobem zničit, ale stává se nám poměrně často, že se nám do výuky připojí jako rodiče. Různě anonymně tam vstupují přes různé účty, hlavně u těch otevřených platform, jsou samozřejmě bez kamery, mají nějakou přezdívku a chtějí vlastně jenom vidět, jakým způsobem ta výuka probíhá. Jo? Takže tady je potřeba uvědomit si, že to opravdu nemusí být v každém případě jenom nějaký abuzer nebo nějaký člověk, který nám chce nabourat tu výuku, nějaký troll, ale že to může být docela obyčejný rodič. Na druhé straně máme velké množství případů, jak u nás, tak v zahraničí, kdy se do výuky dostala nějaká jiná osoba. Ono se jim říká v zahraničí videobomber nebo jako troll. A v drtivé většině případů, kdy někdo pronikl do té výuky, tak to nebyl žádný hackerský útok. Jo? Nebylo to nějaké probourávání se nějakými ochrannými mechanismy školy, nějaké lámání hesel, bourání se přes firewall, vůbec ne. Jo? V drtivé většině tam ty osoby jsou na pozvání, na výzvu žáků. Dokonce, když jsme se dívali na profily těch českých trolů, kteří teda nahrávali výuku a snažili se jí nabourat, tak byly na těch jejich profilech výzvy, aby jim děti posílali přihlašovací údaje, jo, do třídy a aby se tam mohli do těch tříd připojit. Takže samozřejmě i v České republice máme tyhle případy. Cílem je vlastně rozbít hodinu, pobavit se, získat záznam z té hodiny, jo, vytěžit tu hodinu, dát to do sociálních sítí, získat lajky a tak dál. Jo. Ale dá se tomu dobře vyhnout, pokud prostě omezíme sdílení těch přístupových údajů k té dané výukové lekci. Což je ošetřeno jak v řešení Google, tak v řešení Microsoftu. Takže dá se velice snadno zajistit, aby prostě ty údaje neunikly. Ale tady je to hodně o žácích. Tady je to prostě o tom, jestli je ve škole dobré klima, jak ta škola funguje, takže není to opravdu nějaký hackerský útok nebo něco podobného. Tak, tohle je jenom ukázka, asi jste zachytili v médiích vlastně několik typů těch útoků, takže určitě doporučuji, můžete si najít článek na iDNESu, je odemčený, kde se můžete podívat, jak takový útok vypadá, jsou tam vlastně i záznamy z těch hodin, ukázky, jak jsou ty hodiny trolované. No a často nám chodí dotazy, jestli se tahle situace dá řešit právní cestou, to znamená, jestli třeba učitel může podat nějakou žalobu na nějakého neznámého pachatele a podobně. Samozřejmě všechno jde, takže jde to, ta žaloba jde podat, jo. Co je důležité říct, v drtivé většině případů nejde o trestné činy, takže by to byla nějaká občanskoprávní žaloba, ale vždycky musíte prokázat, že vám jako učitelům vznikla nějaká škoda, že došlo k nějakému poškození vaší pověsti, k něčemu takovému. Takže pokud chcete jít právní cestou, pamatujte si, musíte nějak zdůvodnit, že vám vznikla škoda. Špatně spíte, máte bolesti žaludku, prostě projevila se u vás migréna a další věci, takže jste nějak prokazatelně měli nějaký negativní zážitek s tím zveřejněním. Tak a blížím se ke konci, protože jsem slíbil prostor ještě Luce a dalším lidem, takže já udělám jen takové lehké zhrnutí za mě, co si myslím, že je z hlediska bezpečnosti úplně jako zásadní v té škole. Za prvé budovat zdravé klima. Když budou zdravé vztahy mezi žáky, mezi učiteli, mezi rodiči, tak prostě nebude důvod, aby někdo nabourával výuku, aby tam zval někoho jiného, aby prostě nějakým způsobem dehonestoval toho učitele. Ty děti bývají často frustrované, třeba z toho, že prostě nejsou v kontaktu s ostatními spolužáky, mají nadbytek učiva, jo, nelíbí se jim to, že jsou zavřeni doma. A tu frustraci si různými způsoby vybíjí. Takže pokud budeme jako učitelé opravdu zdravě k tomu přistupovat a podporovat dobré klima, pak minimalizujeme riziko, že by něco takového vzniklo a že by k tomu trolování docházelo. Samozřejmě bod číslo 2 je dodržování bezpečnostních zásad. Ty jsem vám zkusil v kostce říct, to znamená pamatovat si pozor na ta hesla, pozor na osobní údaje, pozor na to, v jakém tvaru je generovaný e-mail a nastavit uživatelská práva a role. No a samozřejmě dodržovat doporučené zásady pro realizaci online výuky. Tím je myšleno nepřehánět to s tou výukou tak, že třeba převedeme prezenční rozvrh ve stejné podobě do rozvrhu distančního e-learningového synchronního. To je prostě špatně. Ty děti to nebudou zvládat, ty učitelé to nebudou zvládat a ta frustrace bude vést k tomu, aby si vybíjeli ty své negativní zážitky v tom online světě. Tak, to je za mě všechno a předávám slovo další kolegyni, která mě jistě doplní a řekne nějaké konkrétní příklady. Dobrý večer všem.
Kamil tady mluvil o tom, jak obecně zabezpečovat online výuku a na mě je teď, abych vám řekla, jak to udělat v G Suite. Naše škola do G Suite najížděla v březnu 2020, takže jsme to stíhali tak natěsno a v podstatě až se zavřením škol. Používali jsme jiný systém pro vedení školních materiálů, ale s tou zátěží, která nás čekala, že tam všichni měli přistupovat nějaký plus minus stejný čas, tak jsme museli prostě přejít na jiný systém. A já si přesně pamatuju ta těžká rozhodnutí, která byla na začátku, kdy jsem několik nocí nespala, zjišťovala jsem, jak vlastně tady ten G Suite existuje. A byl to právě Pavel Hodal, který mi ráno v pátek 13. napsal, napiš mi, nebo zavolej, nějak se domluvíme. A řekl mi ta důležitá fakta, proč vlastně jít do G Suite a já ta cesta, právě kterou jsme prošli, bych vám teď chtěla říct, protože vede právě k tomu, jak tu online výuku udělat bezpečnou. Takže co jsme s Pavlem řešili, bylo to, že byl potřeba vlastně zajistit nějakou střechu pro tu online výuku. To znamená, že bylo potřeba najít ten nástroj, který nám bude potom pomáhat v té online výuce vést uživatelské účty, řešit oprávnění. G Suite toto všechno umí. A je potřeba k tomu, aby dobře fungoval a mohli jste plně využívat ten potenciál školy pro tu školu a potenciál G Suite, je potřeba školu zaregistrovat. Protože pokud učitelé budou pracovat pod svými soukromými účty, pokud budou pracovat žáci pod svými soukromými účty, tak tam nikdy nedojde právě k té zprávě, o které Kamil mluvil. A každý si to tak nějak na tom svým políčku potom řeší, ale není tam ta střecha, která udělá to bezpečí. Tak jak v té fyzické škole je ta střecha, tak my ji prostě potřebujeme i v tom kyberprostoru, v té online výuce. Takže určitě G Suite jako škola by si měla zaregistrovat. Co tím získá, je potom 10 000 uživatelských účtů, se kterými může nakládat. Je tam možnost pak přidávat žáky, učitele. My dnes máme ve škole mezi uživateli i praktikanty, máme tam dnes už i rodiče. Takže určitě škola by měla teď investovat čas, najít nějakého ajťáka nebo nějakého potenciálního administrátora, nebo může to být klidně někdo ze zástupců ze školy, který se tomu bude chtít věnovat, takže toho odborníka, který se potom dál systému bude moct věnovat a školu zaregistrovat. Pak tedy žákům vytvořit uživatelské účty, nevstupovat tam s těmi soukromými, protože jakmile ti žáci tam přistoupí s těmi soukromými, tak zaprvé nenaplníte právě to bezpečí, protože tyto soukromé účty, vy nevíte, jak ti žáci s nima nakládají dál. Takže aby jsme naplnili to bezpečí, zase tak je potřeba ty účty zakládat školní. Kamil už mluvil o té formě uživatelských nebo o tom formátu těch uživatelských účtů. Bylo by fajn, kdyby ty účty nebyly prostě čitelné zvenčí. Takže i toto je jedno z doporučení, které pro školy dnes máme, aby v G Suite uživatelské účty pro žáky zakládali tak, aby nebyly čitelné na první pohled, že to jméno, tečka, příjmení, zavináč, prostě něco. A co dál nám G Suite potom nabízí, je, že tyto účty my můžeme rozdělovat podle jejich rolí a to tím způsobem, že máme nějakou organizační strukturu a přímo pro tu organizační strukturu já pak můžu v G Suite řešit oprávnění. Takže učitel je v jiné organizační skupině než žáci a následně potom i ten administrátor může říct, že učitel může toto a žák může toto. Což když budete mít soukromé účty žáků a budete mít učebnu pod soukromým účtem, nikdy nemůžete dosáhnout. G Suite taky nakládá velice dobře s oprávněním a můžeme tam řešit například, kdo může jaké informace v systému sdílet, jaké kontakty jsou v rámci systému sdílené. Žáci třeba u nás vidí pouze učitele, učitelé zase mohou vidět žáky a mohou dnes vidět už kontakty rodičů. Rodiče zase z důvodu bezpečnosti vidí pouze učitele. Takže tímto způsobem my potom můžeme v G Suite řešit i ty kontakty a kdo jaké kontakty může vidět. Což s těmi nezastřešenými řešeními, která přináší jenom rychlý nějaký kontakt v té online výuce, neuděláme.
Takže potenciál toho systému je potom využitý nejenom k výuce samotné, ale může ho použít i vedení školy pro nějakou administrativu. Tak, zajištění bezpečí videokonferencí. My jsme se hodně dlouho pídili po tom, jak vlastně mýty jsou zajištěné, obzvlášť teď s tím, co přinesla média v poslední době. A G Suite for Education má zajištění následující. Pokud v administraci administrátor může nastavit, že na ty mýty nemůžou přicházet žáci bez učitele. To znamená, žáci nemohou zakládat konference a nemohou na ně vstupovat bez účasti učitele. Což nám umožní to, aby buď, když přistupujeme přes takzvané hlavičky kurzů, nám žáci tam nevstupovali před námi a nemohli se stát moderátory této videokonference. Pokud je moderátor, učitel, tak pak může ovládat právě to odpojování, může ovládat mikrofony, ale pokud by se tímto moderátorem, nedopatřením, ať už špatným administrátorským nastavením nebo nějakým zneužití těch uživatelských chyb, co učitele občas udělají, stál žák, tak v tu chvíli se může stát to, že právě žáci můžou ovládat a odpojovat učitele a mohou stumit i učiteli mikrofon. Takže co je proto potřeba udělat, aby nedocházelo tady k těm odpojováním a stumování mikrofonu, je to, že v administraci doporučuji nastavit si, aby žáci nemohli vstupovat bez učitelů na mít. A pak učitelé nepovolovali vstup těm neoprávněným osobám, které nejsou z vaší domény. To znamená, v mýtu, když se mně objeví rámeček, vstupuje další uživatel, tak tento rámeček se vám objeví jenom tehdy, pokud tam vstupuje někdo, který není pod tou vaší školou. A takového to uživatele my už na mýty nepouštíme. Takže pokud někdo se chce zúčastnit našich mýtů, tak musí mít žákovský přístup, musí přes něho být taky připojený. No a G Suite for Education je právě takhle i nastavený, že učitelé mohou mít ovládat, pokud jsou tedy moderátory, což zajistíme tady tím prvním vstupem toho učitele na mít, a nebo jsou jeho organizátory, což je zase ten vstup přes kalendář. To znamená, když založím mít v kalendáři G Suite, tak v tu chvíli se stávám organizátorem. I když na něho nepřijdu jako první na tento mít, tak pořád jsem organizátorem toho mítu. Takže my třeba ve škole přistupujeme na mýty pouze přes kalendáře a vlastně v tu chvíli, i když učitel případně má nějaké zpoždění, tak se nikdy žádný z žáků nemůže stát organizátorem. No pak, co jsme zavedli, je, že videokonference nenahráváme, pokud s tím nesouhlasí všichni účastníci. To jest, učitel se nejdříve zeptá všech účastníků a teprve pak, pokud všichni souhlasí, se začne nahrávat. A ještě nahráváme souhlas právě přímo na tu nahrávku, aby bylo jasné, že to bylo nahrané s tím souhlasem. Pokud nahrávám bez souhlasu, tak to může vytvářet u těch žáků pocit nějakého sledování, že to třeba může být nějakým způsobem ten záznam i zneužit, a v tom případě nemusí mít právě ten pocit bezpečí, který my bychom jim rádi zajistili. Používání kamer doporučujeme, protože je to vizuálno, který těm učitelům proti té prezenční výuce velice chybí, ale nedá se vyžadovat. Nemůžeme ho vyžadovat, a co se nám zatím podařilo, je, že v malých skupinkách studenti kamery velice rádi používají, třeba u konzultací, ale v těch větších se tak trošičku bojí, ale jsme už střední škola, takže je to na nich, jak si to chtějí udělat. Na základní škole, co mám děti, tak naopak jsou velice rádi, že vidí paní učitelku, a velice rádi jsou s ní na té kameře a spolupracují s ní. Takže ta situace je jiná na té střední a na té základní škole.
Takže určitě z důvodu zajištění bezpečí na těch videokonferencích kamery nevyžadovat. Pokud je vaši studenti a žáci používají, tak je to úplně skvělý. A co můžeme doporučit, být jim příkladem a zkoušet jim říct ten smysl toho používání těch kamer. No a co tedy se nám podařilo po té zkušenosti se žáky, že všichni žáci mají přístup přes svůj uživatelský účet, všichni učitelé přistupují na Meety přes uživatelský účet. Pokud se žákovi povede přihlásit se nějakým soukromým účtem, což víme, většina z nás má ještě nějaký googlovský soukromý účet a oni si to občas spletou a potom vlastně se nemohou dostat na ten Meet právě proto, že my je tam už nepustíme, tak oni už se naučili, že prostě si to přehodí a připojí se. No a teď to učíme i rodiče. Rodiče u nás nově mají přístup, mají ho ve formátu jméno.příjmení@rodič.gvit.cz a dneska zrovna probíhaly první třídní schůzky pod těmato přístupama a hovorové hodiny. Úplně první třídní zkoušky, které my jsme dělali, byly bez těchto přístupů a právě tam bylo velice těžké rozlišit, kdo z té školy skutečně přichází, protože ten link na ten Meet se šířil vlastně přes e-maily. A bylo těžké vlastně odhadnout, jestli je to skutečně náš rodič, protože kolikrát ti lidi používají přezdívku, a nebo je to úplně někdo cizí. Takže my jsme nově zavedli i to, že rodiče mají svůj login a přistupují tam vlastně pod tím uživatelským účtem školy a tím pádem učitel nemusí ty ťukající rodiče na Meetu pouštět do těch třídních schůzek a připojují se tam přímo. No a do budoucna vlastně i tady ty rodičovské přístupy jsou velice dobře využitelné, protože škola potřebuje mít zpětnou vazbu od rodičů, potřebuje získávat různé údaje i o žácích, typu formou nějakých dotazníků, ať jsou to dotazníky ke kurzům, ať jsou to dotazníky k učebnicím, ať jsou to dotazníky pro nějakou změnu matričních údajů. Tak k tomu tomu všemu se potom dá právě použít i ten rodičovský přístup, takže to není jenom pro třídní schůzky a pro online hovor hodiny, ale je to vlastně použitelné i do budoucna v G Suite, abychom mohli identifikovat toho rodiče i tady v tomto systému. Takže toto se nám dnes podařilo, že vlastně poprvé, možná i v celé republice, poprvé dneska rodiče vstupovali už pod svými googlovskými účty. Takže já v tuto chvíli tady končím svoji prezentaci. Kamile, máš ještě ty nějaké dotazy? Já ne. A je něco, prosím, režie, jestli je něco v chatu, co bychom s Kamilem... No, v chatu toho bylo strašně moc. To byla smršť připomínek a nevím, jestli tam byl nějaký konkrétní dotaz, ale ta debata mezi tím učitelem byla opravdu živá. Já mám skoro strach, protože Kamil na nás udělal to bububu. Ne. Ale Lucka nás přesvědčila, že vyřešit to jde. Takže já bych jenom asi popřál všem, kteří nás sledovali a kteří debatovali právě v chatu, aby těch problémových situací bylo co nejméně. Poprosím režii, je tady nějaký konkrétní dotaz, který byste chtěli nazdílet. Máte dotaz na Kamila, máte dotaz na Lucku? Protože to téma je tak výživné, že by si určitě zasloužilo delší povídání. Tak, je tady první dotaz. Kolik e-mailových účtů tedy rodiče mají? Tak u nás, my jsme rodiče nakonec nepustili do Gmailu. My jsme to vyřešili zatím tak, že rodič získal uživatelský přístup a já jako administrátor můžu nastavit, kam ten rodič vlastně může v systému. A nechtěli jsme zatěžovat vlastně dalším mailem, takže jsme vyřešili to, že jsme je pustili skutečně tam, kam potřebujeme. To znamená na Meet, aby jsme je rozlišili, jestli jsou oprávnění vstoupit do té videokonference nebo nejsou. A pustili jsme je do kalendáře, tak aby vlastně na té titulní straně Meetu pak viděli ty schůzky, které mají naplánované.
Takže my jsme je zatím Gmailem nezatěžovali, protože ta komunikace s rodiči funguje přes jejich e-maily a toto je vyloženě účelově udělané proto, aby jsme je dokázali identifikovat buď na Meetu, anebo pak na nějakých webových stránkách, které se dají vytvořit pod Googlem, právě G Suitem, kde zase mě to umožní jim tam dávat nějaké interní informace nebo ten formulář s nějakým dotazníkem. Mm-hmm. Takže rodičům zůstal e-mailový účet tak, jak byli zvyklí, pouze mají přístup vlastně na Meet tímto způsobem. No, takže tady je poděkování pana Konečného, taky děkujem. Ještě nějaká konkrétní otázka ohledně bezpečnosti, jak zabezpečit ty vaše školy, nějaké konkrétní nastavení? Ještě chvíli tady určitě budeme. A účty pro rodiče. Není to porušení podmínek? Bylo to těžké, my jsme to hodně řešili. Toto mě právě napsal Pavel, když jsem přišla s tím nápadem, jak je to s licencema. Takže v licenčních podmínkách, ať v českém nebo v angličtině nebo v českém jazykovém překladu, vlastně G Suite for Education je licencován na koncové uživatele. A není tam řečeno, kdo tím koncovým uživatelem má být. Je tam napsáno, že pouze co vlastně nesmí ten koncový uživatel dělat. To znamená, nesmí to používat pro komerční použití, pro marketing a podobně. Takže škola, jako ten, kdo registruje G Suite for Education, zodpovídá za to, koho si vlastně do toho systému pak pustí. A já jsem potom ještě následně toto řešila i s podporou G Suite a máme to od nich potvrzené, že můžeme tam dávat rodiče, ale je potřeba s těmi rodiči i s těmi žáky, které jsou nad 15 let, které už nejsou právě zastřešeny tím souhlasem rodičů, pak řešit podmínky používání těchto uživatelských účtů. To znamená, rodiče buď to dávají souhlas na žáka a teď už dávají i souhlas na své použití těchto uživatelských účtů, ve kterých je napsáno, že to nesmí používat, že to nesmí nějakým způsobem zneužívat, jak dlouho jim tento uživatelský účet platí a podobně. Takže pokud si kohokoliv pouštím mimo žáka do systému, tak je potřeba jasně říct, za jakých podmínek. A tím pádem vlastně naplnit ty licenční požadavky, které dává Google, a to je, že vlastně to nebude zneužité pro komerční účely. Mm-hmm. Tady toto. Jenom ještě vlastně jsme narazili na to, že podpora Google se ještě vyjadřovala, tuším, že na dotaz teda Pavla, že jestli tam můžou být nějaké rodičovské skupiny, tam došlo k nepochopení tady toho, my nejsme rodičovská skupina, my jsme škola, která jsme si registrovali G Suite for Education a rodiče nejsou rodičovskou skupinou, jsou našimi uživateli, jo, tam dochází k záměně té terminologie, jo. Takže rodiče nejsou rodičovskou skupinou, jsou našimi koncovými uživateli. Stejně tak jako učitelé, stejně tak jako žáci, stejně tak jako praktikanti dneska už. Hodně škol řeší právě, že jim přichází studenti na praxi a pak neví, jakým způsobem je do té výuky zapojit. Takže my máme dneska vlastně praktikanty jako s uživatelským loginem naší školy. Má v podstatě podobná oprávnění jako učitel, vidí nějaký omezený množství kontaktů a může pracovat jako učitel a vlastně dělat tu svoji praxi. Dobře. Tak děkuji moc, Lucko, za to téma. Já si myslím, že to zajímalo spoustu lidí.